kromě svojí služby v aktivní záloze, tak jsem místopředsedou ve spolku Team for Ukraine, který dlouhodobě se věnuje vlastně pomoci Ukrajině. A od začátku války tam jezdíme až do frontových oblastí vlastně s pomocí ať už civilistům nebo vojákům. Proto jsme vlastně sehnali i tyhle ty zdravotnické batohy, na které jsme vybrali od veřejnosti. Zhruba za 3 dny se podařilo vybrat kolem 300 000 korun a pořídit více než 15 batohů plně vybavených zdravotnickým vybavením právě pro jednotku, která tady nyní cvičí a bude potom potřebovat na frontě na ušetření zraněných, protože to se samozřejmě tam děje a to zdravotnické vybavení je tam velmi důležité. Každý z těch batohů, které jsme sehnali, tak obsahují jak obvazový materiál, jako jsou izraelské obvazy, OLS obvazy a další vlastně vojenské specifikace, tak škrtidla na zastavení krvácení, turnikety, je tam materiál na popáleniny, je tam materiál vlastně na zavádění vzduchovodů a dalších vlastně zajištění dýchacích cest, jsou tam skládací nosítka, jsou tam traumanůžky na rozstřihávání vlastně uniform a materiálu, když ten člověk je zraněný a potřebujete se dostat k tomu zranění. Je tam spoustu dalšího materiálu, nějaké rukavice, čelovky, lightsticky třeba na i označení vlastně toho raněného, popisovací fixy a další obvazový materiál. Každý ten batoh stál zhruba 16 000 korun vlastně v tom nákladu. Jsou tam ještě i speciální zateplovací izotermické folie a materiál, který vlastně se do těch batohů nevešel, protože jsme spotřebovali tu částku celou na ten zdravotnický materiál, tak ještě dáváme zvlášť vlastně pro zdravotní zabezpečení té jednotky. Těch batohů jsme vlastně za ty peníze pořídili 15 plus vlastně ten další zdravotnický materiál, který ještě potom je v krabicích dál pro obvaziště vlastně té roty, pro kterou tu je. My teď ty batohy budeme předávat vlastně veliteli ukrajinské jednotky jako dar od občanů České republiky, protože to je všechno z darů, není to z žádného grantu, je to vlastně od obyčejných lidí. Oni to potom si rozdělí mezi sebou tak, aby na každé četě ideálně byl alespoň jeden zdravotník vlastně s plně vybaveným takhle batohem.